sledujeme novou vlnu ve školách, která vede ke snižování nároků na to, aby se v toho po dětech chtělo co nejméně, pokud jde o tvrdé znalosti matematiky, schopnosti číst, psát, počítat, porozumět textu. A na druhé straně se rozjíždí ve školách obrovská vlna indoktrinace, která přes různé mediální, ekologické, sexuální a jiné výchovy podstrkává dětem v zásadě ideologii s tím, že je vedená přes takzvané průřezová témata v rámcových vzdělávacích programech. Výsledky jsou bohužel už vidět na tom, že znalosti a schopnosti českých dětí v mezinárodních srovnávacích testech PISA se neustále zhoršují, a to už od roku 2001. A to nejen v porovnání s jejich vrstevníky staršími, protože ty testy se dělají stále stejné, ale hlavně v porovnání s dětmi z jiných zemí. Takže škola místo toho, aby dala schopnost vzdělávat, to znamená porozumět základně světu, tak mnoho toho času využívá k indoktrinaci. To se projeví jednak velmi výrazně tím, že ty znalosti dětí budou čím dál horší a navíc, že ti děti budou mít mnohem horší schopnost svobodně myslet.